Vítám vás u druhého dílu mýho let's playe na hru Evil Within 2. Já jsem Jetfix a minule jsme se tady podívali na nejlepší mámu roku. Nevím. A půjdeme dál. Na to, jak jsem v prvním díle říkal, že mi přišlo, že Evil Within 1 nehrála tak na scare jumpy, ale na to, že to bylo nechutný, tak první díl, musím říct, že jsem se fakt jako docela bál do prdele. Umějí navodit atmosféru a to ani nepotřebují jumpscary. Co to? Aha. Jo, jasně, normální, mílí, tak to je v pohodě, 3 náboje, super. Jak můžete si všímavější, jestli by to nikdo poznal, tak byste si mohli všimnout, že mám vlastně o 2 náboje víc, protože jsem se spavnul, jako když jsem to pustil, tak jsem se objevil u tý ženský a ona byla živá, tak jsem jí musel 2x střelit a minule jsem použil 4 náboje a tentokrát jenom 2, no, takže mám o 2 náboje navíc. Climb, nechci, nepotřebuju nahoru. OK, jdeme asi dál. Že jo, co tady jako tak nějak... Co tady tak nějak dělat teďkon? Jinýho, když prostě se dostat... What now? Dobrá, mám pocit, že jsem tam něco viděl, ale no. To jsou zombíci, ale toto. Oh hell. Jak ho vybíraj. mám pocit. Obvious members. Some of them are still alive then. Damn. But those things are everywhere. Need to get in there and squeeze that guy for info. OK, tohle by mohlo fungovat so far. And... Jo, to je normální flaška. To jako mám teď normálně fin... Kurva. To mám jako normálně tady... Jo, aha, to mám tady. Dobrý. Já mám pocit, že v jedni cestě jí museli vzít a pak jí jako rovnou hodit, ne? Že nešlo si takhle schovat do inventáře. Dobrý, dobrý, dobrý. Nic nemáš, OK. Vole, možná bych ho zase usvítil, no do prdele, mě napadlo až teď. Tak mě možná taky prvně viděl. Z každého z nich padají brain juicy. Z toho rozřejmě ne. Hopefully
Tak, jsme uvnitř. Jo, tohle by mi mělo zvětšit, myslím, že životy, pokud je to jako... A ne, tak ne, tam to je jenom syringe, tak dobrý. Já jsem si říkal, že... V jednice byly přece ty lékárničky, které vám zvětšovaly životy. O trošku. Možná radši půjdem potichu. Closer. Okay, calm down. Don't shoot. I'm not gonna hurt you. See? You can lower your gun. I'm on your side. You're not Mobius. You might not be one of those things, but that doesn't mean you're on my side. You're right. I don't work for Mobius, but I was sent here by them. Have you seen what those things out there? What they can do? Yeah, I have. Lucky for you, your partner was willing to sacrifice himself so you could escape. He wasn't my partner. He was just a member of Union Security Detail. Protecting me was his job. And my job is to solve a hardware issue. Dying inside here is above my pay grade. I'm not a soldier. I'm just a technician. I know. Stop! Or I'll shoot! No! Jo, v tu chvíli, co si řekl, že jsi technik, tak nic moc, no. A soldier would have taken the safety off. I told you. We're on the same side. Let's try this again. I'm Sebastian Castellanos. I'm O'Neill. Liam O'Neill. So you're not Mobius, but they sent you in here? Why? I'm looking for my... I'm trying to restore the core. Just like you are. Yeah? Good luck with that. I'm done. I'm just gonna hold out here until extraction. They can't extract you. Not until Lily is found. Who's Lily? Look, everyone is stuck in here until the core is located. Can you help me out? If you're asking me to go out there with you, you can forget about it. This is a safe house, so I'm staying safe. Got me? But I may have a lead on the core. I detected some signals nearby that resonated the core's frequency. We were trying to track them when we got attacked. Here, listen to this. It sounds like a little girl, right? Quiet. Was that her? The core? I think so. But I've been picking up all sorts of weird signals on my communicator since we got here. No way to know for sure until you track it to its source. How do I do that? Your communicator can pick it up too. Once you're out there, check it. You'll see. You'll probably pick up other signals while you're out there. It wouldn't hurt to follow them to find out what- No way. The core first. It's the only way we're getting out of here. Suit yourself. Let's pair up our communicators. That way I can tell you if I find anything. Yeah, okay. Can't hurt, I guess. Cože, tady jsou volby? It's more dangerous out there than I expected. Any idea where I can get some weapons and supplies? I tried to tell you about this one signal, but you didn't want to hear it. Well, I'm all ears now. I picked something up from two Mobius security team members who were talking about weapons caches. Maybe you can follow it and get some gear. Maybe they're out there, can help you out. I'll think about it. Come on, man. I'm all alone in here. I could use some protection. Maybe if you hadn't let your last guard take the fall for you. Whatever. I'll mark the signal on your communicator. Follow it or don't follow it. I don't care. Those things are pretty tough. Takes a lot of ammo to get them off my back. Do you have anything stronger in here? Not in here, but you could probably find some out there. This place was designed to be peaceful, but Mobius and firepower go hand in hand.
Do you know where I can find some of this firepower? It's pretty chaotic out there. You're not gonna find a pile of heavy-duty weapons altogether. But I did see something useful next to an abandoned APC just outside. I'll mark its location for you. But be careful. There are a lot of those things hanging around it. There were 5 members of your team? There was a security force already in here to help us. But yeah, there are 5 search team members. Wait, did you just say were? I found Baker. He's dead. Huh. Doesn't surprise me. He locked onto a powerful signal and went to investigate. I told him we should just request extraction and report our findings, leave the dangerous work to somebody else. But he wouldn't hear of it, being team leader and all. Always had to be the brave one. You ask me, there's a thin line between brave and foolish. Yeah. There's a thin line between prudent and cowardly, too. Tomato, tomato. I'm not saying I'm glad he's dead. What kind of asshole do you think I am? I hope the others are okay. I'll let you know if I find anybody else. You'd really do that? Thanks. I'd appreciate that. Mission? So you've been stuck in here a week already? Has it been that long? Damn. Time's a little fluid in here. This was supposed to be a simple in-and-out job. Like, home in time for dinner simple. But this is different than anything I've ever seen before. What do you mean? Wonky stuff usually happens when a core goes AWOL, but what's happening is more than that. This place is falling apart at the seams. We used the stable field emitter, but it's not working like it's supposed to. What's the stable field emitter? If Mobius sent you in here, shouldn't you know this stuff already? Okay. Super. Safe house. Takže si to můžeme uložit. Bomba. Tak, třeba tady ještě něco najdem. Co pak je to, jsou náboje? Ne. Jo, jasně. Jasně, jasně. Powder. Náboje, 4. Takes the edge off. Tak. Tady ještě nějakej materiál, ale já tady nebudu mít workbench určitě, nebo jo? Tohle by měl být workbench, ne? Ne, nevím. Nevím, nicméně to je se všechno, koukneme se ještě sem rychle. Nebo tady? Aha! Musíme být fakt frajeři, když umíme ty vole zlepšovat, kurva, ty zbraně. Nicméně můžeme si udělat, o, za 2, za každý 2 si můžeme udělat náboj. A jo, tak. Uděláme 5. Jo, na tohle co to nemáme, jasně. Back, weapon upgrade a... Máme jenom handgun, takže tady je to asi jasný, takže určitě, no i když, fire, omlouvám se, firepower teďko nevím jestli potřebujeme, protože prostě dáváme 2 rány. Prostě jednoduše dáváme 2 rány a to je všechno, že já bych se možná spíš zvýšil ammo kapacity. Tak. Teď jsem si to nepřečet, to prdele, doufám, že to nebylo nic důležitýho. Počkej, tady by někde měl být, ale ty ne. No, to je jedno. Tak. Co je teda tady? Prohlídneme to tu. Oh shit. Hele, to je ta sestra, sestři, ne? That. Počkej, to je další část, jakoby?
No jasně, to jsme zpátky tady, to je jasný. Tady máme náš workbench. Jo, už vím, jo, jasně. No jasně. Brain juicy. What the hell? Hey, let me out of here. Detective Castellanos, what a pleasant surprise. Welcome back. You again? How are you here? I could ask you the same question. Regardless, it's nice to see a familiar face. Even if that face has seen far too much. You look tired, Detective. I can help you get back in shape. Just like before. Hey, upgrade. No jistě. Tak, a teď to začne být trošku prdel, protože v tomhle já nebývám moc dobrý. Stealth. To se mi líbí, recovery. Jenom se vyzdy. Jo, jasně. Ne, tak to mě moc netankuje. Ale to stojí moc. Ale tohle všechno stojí docela hodně. 1000. 1500. Cože? To chála nic nemám, tak na co to tady je, ty vole? Tak to jsem musel něco přehlídnout, protože tady určitě už jste měli moc si něco zlepšit. Třeba jsem tam měl postřílet všechny ty zombíky, Bůh ví, ale... I don't understand. This place. You. It's just like Beacon. But this isn't Beacon. This is Union. Is it? It all seems familiar to me. These walls, that chair, you. For me, it's as if nothing has changed at all. Moment, ale jestli si mám něco vylepšit, já na to prostě nemám. No. Co budeme dělat? To je špatný tohleto. To jako musím nějak odejít. Jo, stand up, aha. OK. Takže tady se zlepšujeme, to je jasný. Změnilo se tu něco? A ani bych neřekl, takže jdeme zpátky. No. My jsme vůbec vylepšený, to mě trošku mrzí a mám pocit, že jsme určitě něco museli přehlídnout teda v tom případě. Okay. Let's see if I can find this signal he mentioned. Must be the signal O'Neill mentioned. Looks pretty far away, but it's the only lead I've got. God, I hope it's Lily. Many of them. We're screwed.
Co je tohle za hovno? Proč tady furt je to zemětřesení? Jak byl mne zvuk? Keeps breaking apart like this, there won't be any union to search. I gotta try to find that signal. Já myslím, že to mám zalokovaný a ono to není moc lochnutý. Já bych potřeba vědět jako kam jdu. Čekaj, tam je ta kytka, to je... Moment, já tady můžu prohledat ty baráky všechny. O kurva. No tak jdeme prohledávat asi. To bude ale kurva na dlouho. Dám na baterku, jo. Komiksy? Co to je? Asi. Může by fotka? Ale tohle všechno prohlédl by teda strašně dlouho, ty vole, to není možný přece. Gringel, jo. Ne, já mnou byl Gunpowder, do prdele, já to nepoznám. Že cože, to neotevřu. Tak už je co? No, dobře, no, tak to je asi všechno tady zase, jestli tady asi nic není úplně na tajněčku schovaný. Mapa, co kdybych vzal tu mapu? Myslíte, že by to šlo? Gunpowder dostáváme hodně, to je dobrý, to je hodně dobrý. A s tou mapou asi nic nepůjde, že jo? Ne. Okej. Tady máme ještě jeden barák, no, to je kostel. Nějakej, že jo, no, zajímavý kříž. Já nevím, jestli mám běhat nebo se skrývat, to prdele, vole. Tady na vás může kdekoliv něco skočit. To nevím, ale tady je něco, sekera, nějaké. To posral, no, nevadí. Čekaj, jak to, že jsem dostal brain juice i z tam toho? Tak kdybych tady ty týpky takhle třeba jako... to nevadí. Cože? Ne, už jsem myslel. Co je tohle? Ty vole, to je schovaný do prdele. No s tím vlastně nic neprovedu, že jo?
30 kroků, aha, už to chápu. No. Smoke powder, koukám, že tady je docela hodně těch powderů. Tady asi neprojdu, že? Vypadá to, že tam nic není. Teď, když jsem přišel tudy, že jo, tak musíme sem. Já úplně vím, že tady v těch barácích něco bude, ale prostě někde. Není možné, aby vám dali takovýho lutu zadarmo přece. Co za poklop? Ty vole, mám tam lozit? Ty vole, tady serverovna normálně, what the fuck? Computer's still working. What the? Co to kurva je? Armory? Jaká armory? Nic nedělá, počkat, nemám třeba byko. Tomuhle nerozumím. To bych si rád nechal vysvět. It. Aha. Aha. OK. Teď jsme úplně jinde. No, to tady to teda moc nebylo. Jestli je to všechno. Mě tak napadlo, nemohl jsem třeba ty zamčené dveře, jak nešli otevřít, jako vykopnout? Dobrá otázka, to musím zkusit. Okej. To se tady toho v tomhle dílu moc nestalo, no já vím, ale tak... Se prostě ho odstává, doufám, že se neotočíš. Jo, tam se otočit můžeš. Co prosím? Oh, 1200,
Moc pěkný. Ten výtah praská, ale mě to sere hrozně. Čekat? Tam něco září. Japan party, jasně. Slyšeli jste? Já jsem to slyšel. Tam nikdo nikoho zabil právě. Jak já? Proč nemůžu? Jo, takhle. Tam jsou další bedny. Jasný. OK, jdeme se kouknout teda, kdo tam koho mlátí. Díky. A kurva, to jsem, jsem neměl asi dělat. Cool. Tak máme nábojů. Ještě dost. Ještě pořád dost. Já, tohle to nedopadne dobře. OK, dopadlo to dobře. Tam v tom kufříku bude možná nějaká zbraň nová. Už se těším. A, tak teď vám to prozradili, no. Shotgun shells, že jo? Tak co by tam asi pak mohlo být? Teda doufám. Kurňa. No, myslím si, že je to více než... Že je to více než pravděpodobný, že to bude nějaká prokovnička, no jo. Tak samozřejmě. Nice. I'll take it. Tak. Šup na dvojičku. Čekáte, co je tohle? Já můžu takhle, jo. Tak to je hustý, ale stojí to dvojnásobek těch. Stojí to dvojnásobek surovin, protože to, ty náboje do zbraní stály najednou 4. Aha. Jasně. Chytrý. Jasně, no to jsme to sebrali, že jo? Jak to teda fire? Jak to powernu? Moment, tady to musí nějak... Ale já mám tu elektrikál blbost. To je flaška, to mě nezajímá.
nic jiného by prostě použít neměla. Cože? Můžete mi někdo říct, kde jsou ty nápovědy takový? Počkat, asi možná... Jak otevřu ten mobil? Já ho mám, že jo, tady, ale já nevím, jak ho... Mě poserte, co jsem tady zkazil. Jo, nicméně takhle to použiju, to je jasný. Tož sakra. Co jsem to posral? Aha, moment. Files. Tutorials. To je jasný. Tady, to bude ono, jo. Aha, tak ale to já nemám. Tak ty to na to seru, no. Jsem se pak můžu vrátit, bych tak typoval. Protože nevěřím tomu, že to teďko bych měl mít už kuši. To mi přijde divný. No nicméně já bych to potřeboval ukončit, jakože no, ale tyhle to musím, já musím až zpátky úplně. A je. To bude vyžadovat brkovnici. Kila, 2 kila bych řekl. No, easy. Soška? Hell yeah. To byly kolik ty byly, ne? Klíček. Jo, to se používalo, jo, to jsem viděl. Jeden ze 32, doufám, že to je ten první ze 32, hehe. No, nicméně já to tady potřebuji ukončit, tak doufám, že už to nebude daleko. Já myslím, že se dostanu ven tam tudy, ne? Tam tím hovnem. Bych tak to vrdil. Ježišmarja. Kuřáku jeden zasadanej, vole. Můžeme pryč, no. Tady toho víc prostě asi nebude. Já si doufám, že jsem to nějak neposlal s tam tím obvodem, no, ale tak to se nedá svítit. No, myslím si, že tady už to teďka ukončím. Doufám, že se tam nic nestane. Já to prostě ukončím, pokud vidíme, kde začneme. Takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší. Já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak rozhodně pojďte lajknout a my si uvidíme příště. Mějte se, čau.